Ahoj, děti. Na straně 10 budeme pokračovat druhým cvičením. Vidím zde krátké zadání, pojďme si ho přečíst. Doplň tabulku. Abychom mohli tuto tabulku doplnit, musíme si ji pořádně prohlédnout. Takže nahoře v záhlaví jsou čísla, která, s kterými budeme počítat. A tady je napsáno o dvě méně. Aha, co to znamená? o dvě méně. O méně, o méně znamená, že budeme odčítat. O dvě méně budeme odčítat dvě. Pod tím máme dvakrát méně, takže vidím, že je krát méně. Budeme dělit a je to dvakrát méně, budeme dělit dvěma. Takže první sloupeček budeme počítat s dvacítkou. Číslo, které je o dvě méně, čili o dvě menší než 20. 20 minus 2 rovná se 18. Teďka přejdeme dál. Nyní ale počítáme číslo, které je dvakrát menší než 20. Takže tentokrát dělíme dvěma. 20 děleno dvěma rovná se 10. Tak, zkusíme další sloupeček. Dalším sloupečku máme osmnáctku, Takže nejdříve číslo, které je o dvě menší, ano, už vidím a slyším, že si říkáte příklad 18 minus 2 rovná se 16. A teďka číslo, které je dvakrát menší než 18. Jasný, to je ono. 18 děleno dvěma rovná se 9. Tak tohle, co jsme vypočítali, společně zkontrolujeme. Jo, je to dobře. No a nyní ten zbytek čeká již na vás. Takže prosím, přerušte ano, video a vypočítejte, no a za chvíli si řešení porovnáme. Tak jdeme na to. Děkuji. Řešení, to bych chtělo trochu zmenšit. Tak, možná, že jsem to zmenšil až hodně. Tohle bude ono. Tak první jsme počítali tady ty dva sloupečky, ale kontrolovat budeme takhle řádkem. Takže o dvě méně, o dvě menší než 20 je 18, než 18 je 16 a dále potom než 6, o dvě menší je čtyřka, o dvě méně 2, o dvě menší. 8, 16 minus 2 rovná se 14, 2 minus 2 rovná se 0, 14 minus 2 rovná se 12. Potom tady máme 6, 10 a znova ještě 18. Máte? Výborně. V druhém řádku dvakrát méně dělili jsme dvěma, takže 20 děleno dvěma rovná se 10, 18 děleno dvěma rovná se 9. Dvakrát menší číslo než 6 je 3 než 4, 2, než 5, než 10, 5, pardon. Tak a potom 8, 1, 7, 4, 12 děleno 2 rovná se 6 a opět 20 děleno 2 rovná se 10. Máte? Výborně. Takže co jste se naučili rozlišovat mezi výpočtem, kdy počítáme číslo, které je o dvě menší, a porovnat s výpočtem dvakrát menší, abyste to rozlišili, abyste ve správnou chvíli použili odčítání anebo dělení.